Zdáte lidi, dneska si jdeme zahrát tornádo. Prostě tady tohle je tak na hovno jméno. Takže jdu si vytvořit asi privát. No tady, kašlu to. Tak, typ, tady jsou 2 typy tornád. Jako k čemu mi bude vědět, že tady jsou nějaké 2 typy tornád. To se mám vydělávat. A co když chci koupit, já nevím. Z tohle, Tituv, co je to Tituv? Vortex. Já si půjdu hold scoutem, no. Scout, velice kvalitní scout. Zatím tady nic nevidím. Jako zatím je to mega zábavná hra. Dopředu říkám, už je to tady. Dopředu vám říkám, neznám člověka, který tohle vytvořil. Hej, ale tohle se fakt nezdá, ale tady mají ty tornáda lepší jako třeba v Twist. To byl vítr, to se vám zdálo. Ještě potřebuji více pro mého prvního tohohle interceptora. Pojď, myslím si viděla více. Možná v příštím videu si zahraju tohle, asi Twisted. Já se tam chvilku grindil, tak asi půjdu na nový mučtě, takovou. Já se tam ale bez srandy chvilku grindil. Mám pár to. Já mám jenom jednoho interceptora, to je ten novej, to na 4. toho pro americké 250 to slavnost takový. To nevím, jak se to česky jmenuje. To fakt nevím. Ale prostě tohle myslím. Jak zatím se tady nic neformuje, tak potom zapnu jak to. Jenom si tady koupím dominátora, spavnu si dominátora a udělám showcase. Takže tady je dominátor. Brum, já vím, hezký dominátor. Jenom nevím, jak se deploynout. To nevím jenom. Asi musím jít dovnitř, Lukáš, něco tady. Ne, to asi nejde se deploynout, to tak vypadá. Je tornádo! Tak to jdu. Možná si můžu automaticky deploynout. Já mám pocit, že multitornádo, já nevím. Něco, já bez srandy nevím. Možná to tady nejde deploynout, ale můžu toto. Ty vole, Absolute Cinema. Jo. To je Absolute Cinema. Vůbec se mi to netřeba vůbec nic. Je 15 litrů už mám. Každý stojí další 50. Tak to kašlu. Tohle asi bude první hra z pár her, který si dneska zahraju s tornádama. Takže toto. Takže tohle už půjdu vypnout a půjdu na další. Nice, 3, 2, 1. Tak, dobrý, teď jsem v nové hře. Link budete mít z tohle. Já nevím, co je tohle vůbec za hru, ale zjistím to. Auta. Semi Interceptor, Storm Warrior. Jako zatím kvalitní. Ukáž Dominátor 3. OK, kvalitní Dominátor 2. Dominátor. Jaká Řekni vahlaj, bratře, řekni vahlaj. Tak se úplně tak cítím. Tebe si to zkusit. Tohle za mě bylo jakoby, že nejhezčí za mě. Neříkám si nejlepší, ale za mě nejhezčí prostě. To je jako takový to RC auto. Takový to na ten ovladač, takový to auto na ovladač. Tak, takhle. Nic jako bez srandy tohle fakt vypadá kvalitně. Káš, deploy.
Tak deploy možná vypadá kvalitněji. OK, takže tohle je jedna auto. Necháme ho jet. Takže tohle je první auto. Tady Doppler on wheel. To je tohle, počkej, co je to Tornado Panther? OK, hezký auto. Storm River. Ukáž. Nádherný, líbí se mi. Fakt. Za mě já jsem měl protože vždycky rád Titus. Ale to není takový ten jeden, který mám rád. Nebo tady. Kvůli YouTube to nemůžu říkat, ale my se toho druhého dejte a pochopíte to. Jestli nemůžu říkat. Teď si zkusím Dominator 2. Já jsem nikdy nemusel prostě Dominator 3, já jsem vždycky měl raději Dominator 2, proto si vybírám. No nic. Takže zatím jedu, jako zatím tady solidní. Bez srandy, hezký. A tak on deploy, jak se tak on vypadá deploy. Káš? OK. Hezký deploy, líbí se mi. Hazard, OK. Undeploying. Jako, za mě masivní. Za mě nejhezčí. Fakt nádherný se mi to zdá. Takže, to je to. No nic. Takže, zatím žádný tornádo. Stejně nic nechci dělat. Fakt už. Stejně nic nechci dělat. Fakt už. Když se asi vybrat nějakou jinou hru, no. Asi. Tak, už jsme tady v nové hře. Takže jdu to konečně zkusit. Tohle je první verze tohodle. Tam to bylo druhá verze Just Tornadoes 2, tohle už je jedna. Tak ukáž Fictional. Zkusíme si Tornado Stalker. To zní zajímavě. Já si chtěl Tornado Stalker, ne vole Megaminda. Tohle mi úplně připomíná takový to auto z toho. Od toho Mimoniu. Tak to je úplně to stejné auto. Takový to. Prostě takovýhle auto mě to úplně připomíná. Takovýhle. Hrozně. Takovýhle. Ne, tohle je moc goofy, to nemůžu. Storm Warrior. Tak Storm Warrior už je lepší. Storm Warrior se mi taky nelíbí. Dáme si Doppler on Wheels. To nevím, moc nebaví tohle auto. No jestli zkusíme si tady dát Dominator 3. Ukáž, solidní. OK. Mega solidní, jako už tady máme 3. Ta 4 tornáda už tady máme pomalé. Ty vogo, tady je ten nejsilnější tornádo, tak proto musím mít. Z toho si vydělám. Já si jdu na ten nejsilnější tornádo. Pojď. Pardon, já jsem zapnuté TikTok. Prostě TikTok on the clock. Party won't stop now. F5, nebo jak to je. Ale ne, já lítám, no, to je tak silný. No, já se to asi zkusím podívat na tady tu
EF1, nebo jak to je. Že se někam podívat. Ukáž. To nějak se zajímá. Ale já jsem více do tornádový. Mám bája, kaše divé. She was a fairy. Jak tak si úplně cítím prostě. She was a fairy. Konečně. No nic. Jo. No nic. Showcase mého nového dominátora, ano. Tohle je tak goofy. Check callouts. Tornádo. Jdem si na nějakou jinou hru. Takže... Takže... Dobrý, teď jsme tady v nové hře. A právě umím kosit se to... Já si umím právě teleportovat skrz hry, já si tady koupil tohohle Twisted Tamera. Tohohle amerického. Amerika. No. To asi bude poslední hra tohohle videa, ale zítra nebo někdy udělám asi nějaký Minecraft s Veritym, takový to od toho moba, ten konec. Pane bože. Tak šílený. Jako doslova. Ta zbraň byla pro moba. Doslova. Ne, pardon, tak Alex nejvtipný. No, co pak je tady? Tady je něco fialového. A prostě jdu rovně. Zase se otáčím. Kousím na nějaký tornádo schválně. I'm blind. I'm skinny. I'm rich. And I'm a little bit of a blonde, skinny, rich, beach, blonde, skinny, rich. Zahraju si tady asi 3 minuty tady tohohle a půjdu to asi zeditovat už. Už dneska nemám dostatek času. Právě. To se nezdá, jsem jak unavený. Já jsem třeba ještě nenatáčel necelých 3 hodiny, protože k nám přišla návštěva. Se chvilku nenatáčel. Já už to asi teď ukončuju, až si půjdu editovat. Tak doufám, že jste si video užili a přeju vám hezký den, hezkou noc, hezké ráno, já nevím, kdy to tako sledujete. Doufám, že tohle bude populární nebo něco a přeju vám hezký den.